fast foody. Všichni víme, že je to nezdravý, všichni jsme tam aspoň jednou byli. A kdo ne, tomu dám bombonek, který je taky nezdravý. Jednoznačně nejznámějším fast foodem na světě je McDonald's. McDonald's si všichni nejvíc spojujeme s Amerikou. A tam navštíví Mekáč za měsíc 90% dětí. To mi přijde naprosto šílený. Jako pak se člověk opravdu nediví, že tam mají problémy s obezitou. Dneska si tedy řekneme ty nejšilenější zajímavosti o fast foodech, který vás od tohoto satanského jídelníčku vyléčí na dobro. Lidi, kteří žerou fast foody, si zvyšují šanci na to, že si vybudujou deprese. A to o pořádných 51%. Víš, jaký je naprosto nejoblíbenější druh fast foodu? Hamburger. Jsou to hranolky. Dokonce i tady v Austrálii známe děti, kteří, když jsou s rodičema v restauraci, si objednají pouze hranolky. Bez ničeho. A někteří to žerou i denně. Na oběd byste do těla měli dostat zhruba 500 až 700 kalorií. Dámy a pánové, to jsou jedny hranolky z Mekáče. Je šokující si uvědomit, že v hranolkách se nachází kalorie celého oběda, ale vlastně naprosto žádný důležitý živiny. A když si vezmete, že k hranolkám si pak dáte ještě hamburgera, nugety a zapijete to Coca-Colou, no... Na celém světě rozpozná víc lidí logo Mekáče, než křesťanský kříž. Normálně Ježíš se musí obracet v hrobě. A ten přece není v hrobě, ne? No tak v nebi. No. Když se díváte na hambáč, tak si říkáte, že do sebe ládujete krásný šťavnatý kravský steak. Ale ve skutečnosti je tohle maso dělaný ze zbytků, který už nelze použít na nic lepšího. A navíc jsou ty zbytky smíchaný z nejrůznějších míst do jedné velké hromady, takže jedna takováhle placka má v sobě zbytky masa až ze stovky různých krav. A to už je pak naprosto jiná představa. Co já osobně zbožňuju na burgerech, je ta vůně grilovaného masa na ohni. Ale ani ta ve fast foodech není skutečná. Je to fake. Ve skutečnosti totiž existuje jistá společnost, která tuhle příchuť vyrábí. A dělá to tak, že vlastně pálí dřevo, tu vůni toho páleného dřeva pak zachycuje do vody a tu vodu pak po flaškách prodává fast foodům. Další výborný fast foodový trik jsou saláty. Zelenina je vždycky zdravá volba a salát v nás i hned evokuje myšlenku na zeleninu. Ale kdo kdy vlastně řekl, že salát musí být zdravý? No a tak se lidi z fast foodu rozhodli, že svý saláty vytunějí a napráskají do nich dochucovadla, cukry a tuky, aby měli stejný lákací potenciál jako hambáče. Ale na rozdíl od hambáčů se saláty budou tvářit jako zdravá volba. I přesto, že je v nich občas i mnohem víc kalorií než v tom hambáči. To je teďka prostě novej trend. Používat tyhle ty zdravě znějící názvy, ale nacpat to cukrama a tukama. Jo, no třeba Mekáč má ovesnou kaši s ovocem. Ovoce, ovesná kaše. To přece musí být přírodně zdravý, že jo? Ano, ale to, že do toho naperou ještě extra 32 gramů cukru, to už vám neřeknou. Protože ovesná kaše nasteroidovaná cukrem, který v sobě nemá žádnou energii, to už tak zdravě nezjí. No to je pravda. A mimochodem, to je stejný množství cukru, jako je v jednom balíku M&M's. Oho. U mladých žen způsobuje junk food syndrom policistických vaječníků. Nevím sice, co to je, ale moc sexy to nezní. Další trik jsou barvy. Mnoho fast foodových společností používají žlutou a červenou barvu. Je dokázaný, že tyhle barvy nás přitahujou, stimulujou chuť a zvyšujou rychlost, jakou jíme jídlo. Prostě manipulace. Milkshakey. Za starých dobrých časů se shakey dělávaly pouze z mlíka a zmrzliny. Dneska se do takového jahodového shakeu přidává 50 různých chemikálií.
A mlíko tam samozřejmě nehledejte. Do fast foodů se používají speciální tuky, který ve vašem mozku probouzejí chuť jíst víc. A zároveň blokujou pocit nasycenosti. A tenhle efekt ve vašem mozku přetrvá ještě několik dalších dní. Takže pokud máte pocit, že byste rádi jedli trošku míň, ale nejde to kvůli hladu nebo chuti, možná přestaňte žrát tyhle s***y. Možná vám to teďka přijde, že to vlastně celý není až zase taková krize, protože čím dál tím víc lidí vlastně přestává jíst ve fast foodech, ale to není pravda. Je to totiž přesně naopak. Fast foody jsou pořád na vzestupu, a to především pro děti. Ano, třeba v Americe jí denně ve fast foodu každý třetí dítě. To mi přijde naprosto šílený. Navíc to jsou děti ve věku od 2 do 19 let. To je magořina. Ale mě nechápu, proč ty statistiky dávají 2leté děti, protože to přece ještě ani neřekne Big Mac. A tož budeš žužlat hranolku. No, já myslím, že je to s těma malýma dětma mnohem horší, než si právě myslíme. Protože jenom když si vzpomeneš na to, že jsme byli v Malajzii a chodili jsme tam na večeři do fast foodu, náš fast food maraton, tak tam kolem nás v 11 večer běhali 3leté děti v pyžamech, který se ládovali cheeseburgerama a hranolkama. To je vlastně pravda. Jen se to naučí chodit, šupejme do mekáče. Na závěr bych rád řekl, že ani my nejsme svatý. Taky si tam občas zajdem. Zvlášť, že lenost nebo krize. Ale jde spíš o to, naučit se tomu odolávat. Uvědomovat si tu cenu, kterou za to platíme. A teďka nemyslím tu stovku, kterou tam necháte, jo. Ale spíš všechny ty kalorie, které do sebe cpeme, které nás možná jako lákají a ze začátku nám strašně chutnají, ale z dlouhodobého hlediska nám oslabujou imunitu a vytvářejí nám špatný nálady. Dinosaury před mnoha lety vymítil meteorit. My žádný meteorit nepotřebujeme. My to zvládneme naprosto sami. Fast foody nás zkrátka lákají a manipulujou a my prohráváme. Je to proto, že oni mají na své straně spoustu vědců, který vypočítají všechno naprosto do detailu tak, aby tomu člověk nemohl odolat. A proto prosím sdílejte tohle video a rozšiřujte povědomí o těchto informacích. Protože když se to dostane k lidem a závislost na fast foodech se zmenší, tak doslova bude na této planetě chodit mnohem víc šťastnějších lidí. Ano. A taky víc sexy holek, víc nabušených kluků a obecně bude větší výběr pro všechny. Tak sdílejte!